Do naší nové fashion story jaro-léto 2017 jsme vlastně využili nových trendů, co jsou vlastně od pastelových barev přes stylové oblečení, vrstvení, taková ta pohádka, zasnění, romantický, ale vlastně v kombinaci s jednoduchými prvky, může to být právě i v kombinaci se sportovním tričkem, vypadá to výborně, můžete si vzít džíny k tomu. Je teď hodně módní, že si zvolíte třeba jednu menší náušnici v kontrastu s jednou, která je fakt jako velká. Jsou tam i v těch trendech vlastně potištěné trička, které se kombinují dohromady. Hodně jsou teď trendy nápisy zase zpátky. Kombinují se vlastně s těma tylovými sukněma, s teniskama nebo s jakýma řepkama. Takže ta kombinace je vhodná jak pro vás, pro maminky, tak i pro dcery. Můžete si s tím pohrát.